Výstava Tělo jako znak. Asociace profesionálních fotografů. Czech Fotocenter Praha Nové Butovice. Vystavovaní fotografové patří ke špičkám naší fotografie. Ale zároveň jsou to i pedagogové fotografických škol, kurátoři výstav a historici fotografie. Jsou to držitelé mnoha mezinárodních i českých ocenění ve fotografii. Byla to poměrně mravenčí práce získat ty nejkvalitnější obrázky na tělo a zkrátka vyjádřit to, co znamená znak. Forma zobrazení těla je v umění zároveň i vyjádřením našeho vnímání světa a sebe sama. Tělo je znakem zázraku existence, znakem lidskosti, člověčenství, moudrosti i hlouposti, lásky i nelidskosti a nenávisti. Jak velkou škálu forem, obsahu, možností, myšlenkových konstrukcí a přístupů můžeme vidět v podstatě na velmi malém vzorku na fotografii 26 autorů této výstavy. Výstavu Tělo a znak doprovází almanach s podpisy autorů. V rámci výstavy Tělo a znak proběhne i vyhlášení osobnosti české fotografie tady v Czech Fotocenter. 28. března 14 hodin.